Bye. Pětkou ne. By the way, nejsem rozehraný na PPčko, jo, takže... OK. What? A to nejsem rozehraný. OK. Co pije zpítku, WTF. Čak ještě nevypršela. Možná jemu, ale mě ne. Se bojí. No, se bojí. No tak já se mu nadivím, abych se taky bal. Zkusím F5-kou. No tak F5-kou, ne. F. Ještě jednou. No dobrý. Jen se koukám, co to není ten samý. Zase dostanu aim. Já už to normál klikem neutáhnu, jak jsem tahal. Jsem dřív normál klikoval, ale teď už bych to neutáhl. Jo, má to být click sound, ale kecám do toho, super.
ta typu. Jo, gapl bych se mohl dát. A prokřupnout. No, dobrý. Tak nešlo. Neskončila zpítka, možná to bude lepší. Jako já nemám rapáčka bez zpítky, ale asi... musím si vypít, nějak mi bude zakompit. Jak to začne. Nice. Já mě také za chvilku rupnu. Nice. Botičky. Jo, mám zlý aim, já vím, že už nebo... Jako, normálně při minihrách mě nebolí ruka, ale když fakt jako hraju takhle, tak mě bolí. Mě začne bolet po chvilce. Já vím, že mám zlý aim. To. Jo, to už bych mohl dát. Je. A on, proč mi tak hodně ubírá? Kurně. Aha, já bych si mohl dát. Je. Já už mám fakt celý aim. Teď jsem se koukal na druhý monitor, jo, takže... Či náhodou... bych to uhrál. I že bych se koukal na OBSko. A ne. Už se tu snažit, dobře. Nice. Já už nemám zpítky. No, jemu taky skončilo, asi. Ne, tak neskončilo. Hej, kamo. Dobrý, konečně. Byl první týpek, co... bych mu sem dal celý armor. Bye.